Zdravím všechny šílence, tady Jonimo a opět jedeme Undermine. Tak, nebudu to zdržovat, nic moc připraveného nemám, ale prakticky minulý díl jsme se věnovali a pak ten interaktivní screenshot se vám ukazoval ten sud. Takže se budeme věnovat tady tomu zbytku, ať to máme z krku. Ne, že by mě to samozřejmě nebavilo, ale takhle. Chci to mít hotový, ať se můžeme vrhat na další věci. Takže změna tady nějaká je, co jsem ukazoval. Myslím, že jsem tam dal schody, aby to byly tady takové pruhy. Ale to už jsou takové jakože kosmetické změny. Tady jsem dal, pod to jsem dal totiž osvětlení, torčku, tak jsem to musel udělat jakože to. Kokřový. No, vypadá to nic extra, ale dá se to, aby to bylo osvětlený. A co se tady změnilo, zrušil jsem tady jakoby tu rádoby viníčku. Protože se mi to taky nelíbilo, někdo to tam dokonce i psal, že to je takový nic moc. Tu, co mám u baráku, ta je prostě mnohem lepší a sem se to nevejde. Ono, kdybych tady měl postavit jenom dvě řady nebo jeden a půl řady, to vypadalo divně. Tam u toho svého baráku, tam to mám jakoby, nechci říct ohromný, ale větší, takže tam to víc vynikne, takže tady jsem se na to vykašlal a zkusil jsem tady udělat takhle posezení. Akorát tady vzniklo tohleto a abych řekl pravdu, tak se mi to nelíbí. Je to tak takový divný. Takže nejdřív upravíme toto. Vůbec totiž, ale já nemám představu, jak. Takhle. Ten spodek, znamená ten stolek i tu akácii. Dal jsem sem akáciový dřevo, aby prostě to bylo jiný než ten sud a tady to světlejší a tak. Takže s tím problém nemám. Ani ten stůl, celkem bych to takhle nechal, i ten sloupeček tady uprostřed klidně, ale prostě trošku to laguje, ale jenom trošku. Ale tohle se mi prostě moc nelíbí, já vůbec nevím, mám silk touch na sekyře, takže já vůbec nevím, tyjo, jak to tady provedu. Dá se mi to takový moc přeplácený a není to moc hezký. Já jsem to stavil, myslím, včera nebo předevčera, už jsem neměl čas, jsem se jenom na to podíval a řekl jsem si, no ty, to je děs. Takže to teďka mám čas, tak to teďka zdáme pryč. Tak, jo, hop, tady někde něco, nazdar, jak to, že nehoříš, nebo tak něco. Schoř, anebo zhyň. Tak, jo, ještě jsem chtěl jednu věc vyzkoušet, já jsem si stáhnul nový Sildur's Shadery. Takže normálně já používám, i když tady v tom společném projektu mám málo FPS, ale zkusím to. Já používám normálně tyhle, to je můj Skype. Používám normálně tyhle. Jsou ty standardní, který se mně líběj. A pak on vydal ještě jiný a ty jsem chtěl vyzkoušet, že v noci jsem to neměl moc čas vyzkoušet. A ty vypadají takhle. Ty jsou takový víc výraznější a barevnější, že jo? Bych řekl. I když spíš to vyzkouším pak u mě. Co myslíte? Čekat, já co ještě dám? Jo. Bych řekl, že... No, FPSka jsou šílený, to chvilku vydržíte. Já bych řekl, že možná... Tyhle ty novější jsou lepší, než ty, co jsem používal. No, tady to je tak, ty barvy jsou taky tlumenější tady, ale možná bych řekl, že... Tady ty... Ty stíny jsou takový ostřejší, je to výraznější. Asi budu používat tyhle ty, to se mi celkem líbí. Já to pak samozřejmě vyzkouším doma. Teda, myslím tam u mě. Zpětní mi slunce do ksichtu. Tak. Já myslím, že jo. Ale i když to takhle vypadá hezky, tak já je teďka musím vypnout, protože tady v tom společném projektu prostě, i když mám Optifine, tak to jede strašně málo FPSek a tam u mě úplně s shaderama v pohodě. No. Je to tady nějaký náročný. Tak, dobrý. To jsem chtěl jenom vyzkoušet. Takže
To bylo dobrý, že jsem si je stáhl, to asi pak budu zase používat, teda když budu dělat něco u mě, když budu tady, tak samozřejmě nemůžu. Tady odložíme další bordel, když už tady je takový bordel, tak. A hrneme se tyjo, jo, je tady Dave a Boro, říkám, že jsem snad ani nepozdravil, pardon, tak. Jenom mi někdo psal, natočím třeba něco s klukama, já jsem myslel, že tady dneska někdo bude, že bychom dělali něco společně nebo dohromady, ale Dave, nevím co to, a Splinter se teď připojil, takže smůla, tak příště. Tak, Aero letí, nemá děti, teda. Nic, doděláme to tady teda. A teď co, mi řekněte, co s tím? Tak, tak, co s tím? co tady máme? Chtěl něco takového decentního, asi, abych ten glowstone tady chtěl zachovat, jakože osvětlit to osvětlení, no a teď co dál, ale jo. Když já právě nevím, taký blbý jsem spát to listí, to já fakt totiž nevím, jak to tady vyřešit. Zas nechci tady udělat nějaký umělecký dílo, že jo, ale aby to trošku vypadalo. Teď mě tak napadlo, počkej, když sem dám plůtky. Nahoru, když to nevím, zas bude stejně vysoký ten, Momento. Dark Oak Wood. Já zkusím z dárkovýho, že to bude, bych chtěl něco světlejšího, se podívám, jestli mám normální dřevo tady. Jinak jsem tady dal vlnku. Kde je tady? Já jsem tady dal vlnu a dodělal jsem tady ty vchodové zdi, akorát jsem to nazdobil jednoduše, glowstone, listy a ty netherploty, myslím, že to vypadá celkem v cajku, jde hlavně o světlo. Tady jsem dal vlastně koberce černý, je to takový neobvyklý, ale celkem se mi to jako jde to, je to zase něco jiného, nevím, jestli to takhle nechám, ale je to takový zajímavý, ale tomu se teď věnovat nebudem. Já chci, jo, oakwoodový, nebo, ne, junglový určitě, ne, junglový dřevo, musím říct, jedno z nejhorších dřev, teda aspoň pro mě, mně se junglový dřevo nelíbí, jo, já mám zase milion věcí u sebe, ok. Dobře, zkusíme slebíky, zkusíme sleby, to bude vypadat, jo. Jo, hlínu jsem někam odložil, nevadí, máme tady le cobble. Tak, a já bych to dal, tak, že to bude takový suchý, to bude vypadat jako koska nějaká, nevím, zkusíme to, tyjo. Že bych to dal takhle. To jsem přejmě musím dal pryč, abych viděl ten efekt. Počkej, pojď sem. A hrozně, to je strašný, to je strašný. No, tohle ještě horší. To je blbý, to se mi fakt nelíbí. To se mi fakt nelíbí. Tyjo, tak co se mám dát, jak to tady mám udělat? Tyjo, tak to nevím, já si podívám ještě,
bych zkusil schody, ale tyjo, já nemám obudový dřevo, no, to mě polož na bok, tyjo, počkej, anebo, tak zkusíme, počkej, ne, pak jsem, zkusíme teda to tmavší, jenom, jak by to vypadalo, já, když nemám obudový, to bych se když tak někde sehnal, tohle dáme dopryč, akáciovou střechu asi ne, to jo, jakože, mně se ta akácie celkem líbí jako doplněk, jako nábytek, to je takový zajímavý, to mám myslím i v singlu akáciový takovýhle osazení, ale, tyjo, jak já to tady udělám, jo, tam ne, tak, a kdybych to dal takhle, a teď samozřejmě jakože takhle ne. No, to už je jakože lepší, tyjo, to vypadá, já nevím. Ještě jednu věc zkusím, jak to bude vypadat. Jsem tam třeba kobel, to je fuk. Tady dám glowstone, ještě jeden prostě, aby to bylo. A tady dám možná, když to bude. Tady bych dal, no, to je stejně vysoký jak ten sup. Nechceš. Tak. To jo, no, je to lepší než to bylo předtím, ale. Ale to jo, nevím. Ale počkej, šípy nechci. Toto ještě. Takovou špičku. No, já to tak zatím nechám. Určitě to asi není finální vzhled. Takový zvláštní to je, abych řekl pravdu. Ale proč ne zase, tyjo, proč ne? Proč ne zkoušet takovýhle divočárny, tyjo, nevím. To, že to je jako lampa, jako prostě prostředek toho, tady toho posezení. No, zatím to nechám tak. Je to lepší než předtím, ale úplně jako, že bych z toho byl odvařený, to ne. Tak, tyjo, a teď jak tady vevnitř, tady jsme ještě nepokročili. Jo, tady už mám všude zdi, jaký tady mají být, co samozřejmě ještě budou zdobený, sice nevím jak, ale uvidíme. Tak a teď konc bych, jo, tady ještě chybí, šup tam, teď konc bych chtěl udělat, čekaj, kdo to byl, jo, tady to musí být, bych chtěl udělat ten bar a možná, když to dáme ještě, takhle, pejsci, bezvadný, to potěší. No, takhle by to možná šlo. Tady na to možná přijde nějaký lkobereček. Vím, že nebudu štěkat, to bych musel na chvilku přerušit, snad ne. Tak. To by šlo. No, ale teď ty ani za boha nevím, jaká bude podlaha, to je problém. Já bych to zatím viděl tak, ještě jsem si neenchantoval tu lopatu. Já bych to zatím viděl tak, že bychom tady udělali takhle ten obvod z briku a momentí. Tak, jsem zpátky, musel jsem to, omlouvám se, na chvilku vypnout, ale bylo tady slyšet nějaký ruchy, tak. Mezi tím jsem to
tady takhle dostavěl ten kroužek, tyhle, ten kruh je poleno. Myslím čtverec, dobře. Čtvereček, jak já to mám? 1, 2, 3, 4, 5, 6, to je pěkně blbý. To se bude špatně dělat prostředek. 1, 2, 3, no. A tady to mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 6 na 8, to je úplně ideální, jo. Počkat, takže 1, 2, 3, takže takhle a... Ne, 1, 2, 3, 4, takže až tady, OK. Tady dám zatím, nevím co. Možná kobyl, prostě klasika, že jo, prostě. Čekat, ale já jsem chtěl takhle. Tady udělat prostředek, tak to, no, prostředek. Prostě vycentrovat to takhle, možná. A nebo, tak a tak ještě. Ať to je jakoby dva bloky od každé strany, jo, to by možná i šlo. Ty jo, že bych sem dal malý kobyl, prostě, že jo, jsme ve sklípku, tady jako není žádný zlatý cihly zdobený a takhle, že jo. Tohle má úplně, tady ten sklípek je dělaný prostě na praktično, že jo, na schůze, že jo. Uvidíme, jak to bude vypadat. Tak. No, ale zase to není úplně tak blbý. Ale já to prostě to zkusím, uvidím. Vždycky se sem dá dát něco jiného, ale já už potřebuju s tím pohnout. A ne. Čekat, já mám tady dám torčku, abyste něco viděli. Ne, čekej, to je málo ještě. Možná, no, teď už možná budete vidět líp. Tak. Oni se jsou tady sice glowstony, ale ono, jelikož půl bloky nepropouští světlo, že když já tohle odkopnu, tak teď to je světlejší. A když tam ten blok dám zpátky, tak ono ten glowstone vlastně tady to světlo vůbec nedělá. Ale vypadá to celkem efektně takhle. Což mi připomíná, že sem dáme taky. Jo, ono to vypadá hezky, ale vůbec to neosvětluje. To samý tady, jo. Ono se to zdá, že to tady háže světlo, ale to světlo jde od těch glowstonů a od jedné torčky, anebo od týhle. Ne, počkej, od týhle, ne. Anebo, ne, tak to bude tenhle. Jo, jinak ono to světlo nepropouští, ale takhle to vypadá na efekt hezky. Tak. Župajda. No. No, teď ale... Je problém, že když já tady dám tu jednu torčku pryč, tak teď to tady samozřejmě není osvětlené. Teď nevím, jestli to dá do stropu, čo? A nebo do podlahy. To znamená, počkej, jeden, no to je právě blbý, že by to muselo být přímo čtyři, že? Tady a tady. Což by není ideální. No. A taky nevím, jak to bude vysoký, že jo. Říkajte, já sem dám zatím 4 glowstony, aby tady bylo světlo. Protože já nevím, jestli ten strop ještě nebudu třeba rozšířovat o jednu a tak. Možná jo, to by možná nebylo úplně jakože špatný. Kdybychom odkopli tohle, dali tam schody. Nevím ještě. No, ale už jo, já si musím říct, že ten cobblestone se mi celkem líbí. Koukám na osvětlení, jak to tady je, aby se tady nic nespomnovalo. 9, 9, 9, 10, 11, 9, dobrý, super. To je ideální. Tak, ještě doděláme tady to, ale to vůbec nevím, co sem dám. On by to měl být asi v tom stejném duchu, že jo. Protože nechce se mi tady nechávat hladký kámen zase, i když, no už to kopu, že jo, takže smůla. Takže nevím. Tohle dáme dopryč. Tak, a tady bychom to udělali, a já už nemám ty, jo. Tady dva. Taky takhle do kolečka, do kola, budou všichni, no nic. Ne, počkej. A já nemám briky, To je úplně fajné. Fakt nemám briky už, to nechceš. Počkej.
A tohle dáme pryč, tak máme toho koblu nějak moc, jo. Počkej, tak já to. Kdybychom to udělali takhle. Tak, tady samozřejmě přijdou ještě briky. A jo, proč ne? A počkat, mám silk touch, jo. Ten mi neuhořel, tak já si tady vezmu kameny. To je hrozná improvizace, nemám matroš. A jo, a tady mi to vyrostlo úplně blbě. Je. To nevím, to ještě musím dořešit tady tu zítku liánovou, nebo co to je. Ale já se tady pozbírám šutr. Ono, někde briky mám, ale to bych musel buď to domů, nebo do toho skladu společného, a teď nechci zdržovat. Takže si tady vykradu vlastní... se sám sebe okradu o kámen, tak aby se neřeklo, ale ty jo, hele, 52 stone, to je quick, ne, už máme 52 těch. No, tohle to zvládnem. Tak, samozřejmě tady budou ještě stoličky, nějako to osvětlení, ty zdi budou zdobenější, hlavně kvůli světlu, že jo, aby tady nebyly torčky. A budou tady takové věci, ještě jakový doplňky, tak já jsem tam teda zatím torčku. Když mě se nelíbí, ono, tady to osvětlení je sice fajn, jo, je tady 9, ale prostě když jsem dám světlo, tak je to světlejší, já se mi líbí víc. Takže vůbec nevím, takže bych to viděl možná tak, že sem, zatím teda, pak to musím fakt nějak dořešit, nevím jak. Sem dám prostě glowstony, aby to bylo světlý, protože víte, on to je takový tmavší, ale se mi nelíbí a chci mít úplně super světlo všude, tak. Je to lepší, ale není to úplně ono, ale dobrý, takhle bych to nehrotil už. Tak. Tady, počkej, tady si ještě vykopnu. Jsem tě kamene počí... Jo, aha, já jsem zase plnej, boha. Ne, to jde. Moment. Tak, zdraví vás Dave. A já to tady dám dopryč. Trošku mi to laguje, což není to ideální, ale co naděláš. Tak, tady vlastně okolo to taky bude. Tak. Ono to není nic jakože světoborný design, ale jde o to, že aby se mi to prostě líbilo, aby to bylo hezký, aby se to sem hodilo. To, že jako někdo používá jiný taky, prostě stone bricky a vlastně kabele, ono jako... Co se dá dělat, když to je dobrá kombinace, že jo? Asi tak bych to viděl. Tak. A já to určitě nemám všechno stejně široký. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A tady to mám kolik? 1, 2, 3, 4, 5. Oh yeah. To jsem moc nedořešil. To bude vypadat úplně jinak. Takže tady je střed. A to jsem krapet nedořešil. Jo, tady mám 2 stony, z kterého nic neudělám. Jo, tady mám ještě 9, to by mělo stačit. No, to jsem měl aspoň dělat stejně široký, ale proč, že jo? Proč, když to máme takhle krásně. Jo, vlastně, já jsem to tady musel udělat lichý, tady kvůli tomu středu, no. Takže to bude takhle, no, smůla. Tak, a zase, čekat sem, jo, já vemu zrovna ten silk, tady kdybych potřeboval kámen, a tady zrovna kobyl, ok, tak nic, tak slest, jo. Pojď, tak, tady, takže ty glowstony tady asi nebudou, anebo budou třeba výš, ale já chci tady mít světlo prostě. Tak, a to znamená, že... Že tady a tady bude taky glowstone zatím, tak
Já už mám 5. Tak. Už jich mám zas 9. To se to krásně sešlo. No, a už to vypadá trošku k světu. Super, super, super. Trošku se nažerem. Tak. A já se teď asi se ještě uvidíme, už to za chvíli končím, ale asi se ještě uvidíme u mě doma, vyzkoušíme ty shadery, ty nový, jak to tam vypadá. Takže já se tady, jsem chtěl říct vybleju, ale to jsem neřekl, že jo, takže se tady vyprázdním. A už mám plno, dobrý. Ty jo, to je prostě bordel nad bordel. Oku, dar, ok, jungle, ok, sapling nějakej, proboha. Tak, necháme si tady tyhle ty proprietky, ty ještě bych potřeboval tady na ten interiér, co ještě můžu zahodit. Tady jsem mám klacky, tady nechám tohle. No nic, já se to tady nějak pofackuju a uvidíme se ještě u mě. Cestou, necestou, tak. Jdeme ke mně, já už jsem si zapl shadery, protože už ty FPSka jsou, no, tady to trošku ještě dropuje, ale už to není tak strašný. A je to fakt výraznější než ty, co jsem používal, protože s shaderama je problém, že pokud je den, jasno svítí sluníčko, tak to je úplně žužo. Tady jsou ty, tyhle jsou ty starý. Ty já furt nevím, jaký mám používat. A tyhle jsou ty nový. Ale tyhle ty jsou taky výraznější, zkusíme tyhle ty prostě, tak. Jdeme ku mně, tady ta šílená hrozná chodba, tyjo, bych mohl taky předělat, ale Tak, uvidíme, jak to vypadá u mě ty shadery. Tyhle ty jiný, jo, ono svítí sluníčko i tady vevnitř, ok, proč ne, to je logický. Tak. Čekat, já je na chvilku vypnu, protože mi občas dropnou FPSka, tak se zapnu a měl by to být v cajku možná. Tak, můj skládek tady furt se jakože dělá. Ještě jsem s tím nepohnul, nám chybí vlastně už jenom tady musím dodělat strop a podlahu a pak úplně to nejhorší, přestěhovat všechno do skladu. Nozdor krávy, tak. A FPSka mi fakt jakože hodně dropujou teďka. A neměli by. To se mi nelíbí. No ne. Tak. A znovu zapnem. Bych možná musel restartovat Minecraft, ale to se mi fakt nechce. Jo, dobrý, už je to lepší. Ale ona začíná noc zrovna. O, to napadá není dobrý. To se mi nelíbí, to je blbý. Já jsem chtěl vidět, jak to tady vypadá ve dne. Ale je pravda, že tady s tím shaderpackem je o něco líp vidět v noci. Máš šanci se lehnout a jeden. Tak, já se zeptám Davea, jestli je někde u postele. Tak moment, a rychle se připojí. Tak se vyspíme. Hodnej, děkuji Dave. Super. Tak už je deník. Den. Prostě den. Tak. Slunce vylejzá od někuď. Jo, ta voda vypadá i v cajku takhle. Jo, ale se zdá, že. Kde je slunce? Hej, vylez. Kýmu. Čekej, to bude někde. Jo, už vylejzá, už vidím stíny. Fajné. Jinak strom, furt se stromí tady. Nic novýho, že pořád to odkládám, protože to nebude sranda to dodělat. Takže zatím je to v takovémhle
takovémhle stavu. Tam je ta Ježíšovce pořád. Ne, ne, to není pomenovaná Splinter, jo, to je jenom waypoint. A to zase mi to dropuje, no tak. Já to chci už klidu dotočit, takže prostě nic, já si ten Minecraft musím úplně načisto, no teď je v pohodě, načisto prostě smazat a dát všechno znovu, protože já tam mám, jak jsem se bavil s Jokerem, tak jsme něco zkoušeli, nějaký mod, který si možná rozehrajem jen tak for fun, to mě prostě to forgeovaná verze nešla stáhnout, prostě nešla spustit, tak jsem se díval, kolik mám verzí v složce Minecraft a mám jich tam asi 53. Takže už mi to tam dělá celkem pěkně velký bordel. Takže, ale jo, tohle jde, to je pěkný. To, já nevím, proč mám tam, to je držák prostě, nevím. Jo, myslím si, že tyhle ty shadery taky jdou. Wow. Počkej, on svítí glowstone, když ho mám v ruce. What the fuck? Točka. Fuuu, tyjo. Tak to je dobrý, počkej, já jdu někam, kde je tma. No jo, normálně to háží světlo. Je, to je dobrý. To je dobrý. Když půjdu s torčkou, tak bude světlo. To je dobrý. To jsem ani nevěděl. To je až moc. Wow. To jsou věci. Ty jo, a zase mi to dropuje nic. Já už to dneska ukončím. Jo. Tady si pamatujete, tady je pohřben Xixu. Takže, počkat, je to vončí. Nejde. Jo, to jsme tu minule poslouchali. Kam to spadlo zase? Boha jeho. Jo, u mě to je. No, takže my se pro dnešek rozloučíme, jinak samozřejmě tu plánuju stále jakoby ten klášter někde tady. Nebo mini klášter, ještě vůbec nemám představu jak. Takže uvidíme. A samozřejmě ještě musíme dodělat ten sklípek tam v tom společném projektu. No a já si musím ten Minecraft poštelovat, protože už mi to nějak nestíhá komp. Takže jo, já se s váma rozloučím. Děkuju za snídnutí, doufám, že se vám video líbilo. Příště budeme pokračovat, ať už buď tady, nebo tam, těch projektů tady je víc. Takže je super, že to můžeme střídat. Mějte se fajn, můžete mě najít na Facebooku, to už tam mám 200 lidí. Sarkazm. Na to, že máme 5200 odběratelů, tak to mám 200 lajků. Jako OK, já ten Facebook moc nepoužívám, jenom kvůli vám. Takže pokud nemáte, tak si mě tam lajkněte. A my se uvidíme u dalšího dílu, mějte se fajn a krásný zbytek dne, to jak ta točka svítí, wow, ty boží. Ahoj.